Dobrý den, moc krát děkuju za pozvání a to zadání, které jsem od skvělých organizátorů této konference dostala, bylo, ano, vystoupení z komfortní zóny, pokud možno v souvislosti s informačními, komunikačními technologiemi, s digitalizací. Trochu to o tom bude, z větší části možná jen okrajově. Nicméně na samý začátek bych podotkla, že já jsem z komfortní zóny v životě musela vystoupit několikrát. Častokrát to mělo co dočinění se zpracováním velkého množství informací různými technologiemi. Zmínila bych tady tři takové momenty, možná čtyři. Tím prvním bylo, když jsem se před 23 lety strašně to utíká. Nikdy bych si nepředstavovala, že 23 let vydržím ve funkci předsedkyně Státního úřadu pro jadernou bezpečnost, ale mám tak skvělý tým a tak různorodou problematiku k řešení, že mě to zatím ještě nepřestalo bavit. Přišla jsem ale z instituce, která se zabývala výzkumem, vývojem, inovacemi, co se týká ochrany člověka před možnými škodlivými účinky ionizujícího záření, tedy z instituce, která se zabývá ochranou před zářením, Státní ústav radiační ochrany. Myslela jsem si, že v blízkosti těch laboratoří a měření a hodnocení našeho ozáření v různých situacích vydržím do penze, ale to jsem si jenom myslela, protože přišla chvíle, kdy mi kolegové řekli, podívej, měla by ses přihlásit do výběrového řízení na místo předsedy Státního úřadu pro jadernou bezpečnost v roce 1999, vláda takovéhle výběrové řízení vypsala, protože můj předchůdce dostal neodolatelnou nabídku a odešel pracovat jako asistent generálního ředitele Mezinárodní atomové agentury ve Vídni. V podstatě jsem to brala jako hec, ale to člověk asi nemá dělat, protože vláda na základě toho, co jsem jí předložila jako, řekněme, lehkou vizi toho, kam by se ten úřad měl ubírat. A na základě pohovoru, který se mnou výběrová komise vedla, mě vybrala. To jsem tedy opravdu, abych sparafrázovala zlatého Slavíka, nečekala. A ze dne na den jsem se tomu musela přizpůsobit. Ještě navíc, to bylo ve chvíli, kdy se dokončovala stavba dvou bloků jaderné elektrárny Temelín, přistupovalo se k uvádění do provozu a tím pádem my jsme byli pod obrovským tlakem, zejména od našich jižních a jihozápadních sousedů, tedy Rakouska a Bavorska, co se týká diskuzí. Já to řeknu diplomaticky o tom, jestli ta elektrárna by měla nebo neměla být spuštěna. Učila jsem se tedy se svým týmem nejenom věcem, které souvisejí se spouštěním jaderné elektrárny, ale učili jsme se i diplomaci a bylo to obrovsky těžké. Nikdy nezapomenu na Jiřího Grušu, dej mu pánu nebe, který nás v těch základech diplomacie vyučoval velmi tvrdou rukou, ale do dneška z toho těžíme. Takže to je takové první vykročení z komfortní zóny. Druhé vykročení z komfortní zóny nastalo v roce 2011 po havárii jaderné elektrárny Fukushima. Tam jsme se poprvé
setkali s něčím, co bych nazvala tsunami. Ne fyzické, ne fyzická záplavová vlna, ale informační. A museli jsme se velmi rychle naučit pracovat se stále dynamičtěji se rozvíjejícími sociálními sítěmi a museli jsme se velmi rychle naučit, jak to naše PTDP jaderňácké převrátit do jazyka srozumitelného alespoň trochu lidem, kteří toho o záření a jaderných technologiích mnoho nevědí. Mají na to svaté právo a mají svaté právo také na to, aby byli informováni tak, aby tomu rozuměli. Tam jsme se to začali učit. A teď já přejdu k tomu třetímu vykročení z komfortní zóny, které nastalo 24. února tohoto roku, když ruský agresor vtrhl na Ukrajinu a na té Ukrajině do dneška vede Ukrajinou nikterak nevyprovokovanou válku, která má velké důsledky. A vzhledem k tomu, že Ukrajina je jedna z jaderných velmocí, co se týká mírového využívání jaderné energie, tak je tam řada věcí, kde my jsme se zase museli velmi rychle naučit zpracovávat velké dávky informací, často vzájemně si odporujících, protože součástí každé války je válka informační. A museli jsme se naučit, jak to obrovské kvantum informací přetavit do něčeho, co dokáže lidem tady u nás, protože to jsou naši zákazníci, popsat, jaká ta situace na Ukrajině je, ujistit je o tom, že zatím neměla a nemá vliv na to, jaká je radiační situace na území České republiky, ale také v nich vybudovat rozumný stupeň důvěry, že kdyby se, nedej bože, ta radiační situace změnila, tak bychom jim to dokázali velmi rychle sdělit společně s radou, co mají dělat. Na to nám velmi dobře slouží to, co já nemám ráda, sociální sítě. Kolegyně zmínila algoritmizaci a ta algoritmizace, která dělá ze sociálních sítí velmi mocný nástroj, jako každá technologie může sloužit věcem dobrým, ale může také velmi pokřivit náhled lidí na realitu. Vidíme to bohužel čím dál častěji. Já jsem si řekla, že by vás mohlo zajímat, jak vlastně ta radiační situace na Ukrajině se hodnotí a jak se také v průběhu toho už více než půl roku vyvíjela. Tenhle ten obrázek nám poskytli ukrajinští kolegové a poskytli nám ho na začátku března tohle roku. Vidíme tady, že dost velká část ukrajinských jaderných zařízení byla, a některé bohužel stále ještě jsou, jako záporožská jaderná elektrárna pod přímým útokem vojsk okupanta. Začalo to toho 24. února, kdy ruská vojska směrem z Běloruska postupovala na Kyjev přes jadernou elektrárnu Černobyl a tu zakázanou zónu okolo Černobylu, což okamžitě vzbudilo velký zájem
a u části lidí také velké obavy, protože v té naší pravé mozkové hemisféře Černobyl se spojuje s něčím velmi ošklivým, oprávněně. A tím pádem i 36 let po té havárii okamžitě se lidi začali zajímat o to, jestli tam může nebo nemůže činností okupantů vzniknout podobná katastrofa jako v roce 1986. Což tedy rozhodně možné není, ale v té chvíli vznikla ta moje twitterová aktivita. Moc se těším, až ji budu moc opustit, ale doufám, že to bude brzy. Nicméně připravuji se na to, že to ještě tak brzy nebude. V té chvíli já jsem použila svoji sociální síť, svůj profil na Twitteru jako zesilovač oficiálního Twitteru Státního úřadu pro jadernou bezpečnost, aby lidi viděli, kde mohou najít podrobnější informace o tom, co se na Ukrajině děje. Ukrajina opravdu, jak vidíme, je jaderná velmoc. Je to jeden ze států, které využívají jaderné elektrárny v poměrně velkém rozsahu. Vidíte, že je to sedmý největší stát na světě z hlediska využívání jaderných elektráren. A spoléhala se před válkou na dodávky elektřiny z jaderných elektráren, má jich celkem 15 ve čtyřech lokalitách, více než z 50%. Zmínili jsme ten symbol Černobyl, který před 36 lety ukázal, jak koncentrovaná jaderná energie je a jak se velmi snadno, nechováme-li se k ní s příslušnou pokorou a s příslušnou znalostí, může z dobrého sluhy přeměnit ve zlého pána. Ale ty širší souvislosti, které k té havárii vedly, jsou nakonec důležitější než ta technická stránka věci. To znamená ten sovětský režim a ten ruský není jiný. A když je jiný, tak ještě horší možná v té své dnešní podobě. Se vyznačoval bojem o moc a vliv, osobní zbabělosti některých hráčů. Ten režim neumožňoval otevřenou diskuzi o tom, jak ta jaderná energetika může, má fungovat. Vždycky diktátorský režim jako jeden z nástrojů používá oddělení informací a přístupu k nim pro různé skupiny lidí. A to se v tom černobylském, v té černobylské katastrofě prokázalo naprosto zřetelně. Následky Černobylu bývají častokrát přeceňovány a používány jako novodobý bubák. Což také není dobře. A zase je to apel na kritické myšlení, hodnocení informací v kontextu a předávání téhle schopnosti vašim žákům. Protože vidíme, že ač to vypadalo velmi dramaticky, tak akutní nemoc ozáření byla potvrzena, bráním se říct jen, ale řeknu to, jen u 134 pracovníků elektrárny a hasičů. Vyšší dávky záření obdrželo více než 600 000 likvidátorů, ale u žádného z nich nebyla žádná časná poškození, jako ta nemoc ozáření nebo opáleniny, už nějakým způsobem diagnostikovány. To, co ale bylo a je, a dneska to vzbuzuje také poměrně velké diskuze a velký zájem, zcela prokazatelné a nesporné, byly u obyvatel
vysoké dávky obdržené absorpcí radioaktivního jodu štítnou žlázou. Ta rakovina štítné žlázy u dětí a mladistvých byla diagnostikována u skoro 20 000 případů, ale protože se udělalo spoustu včasné diagnóze toho karcinomu, tak úmrtí přesný počet znám není, ale je jich méně než 50. Většinou literatuře najdeme okolo 20. Takže vidíme, že ten radioaktivní jod a scháňka po jodových pilulích, po pilulích stabilního jodu, je něco, co nemá úplné opodstatnění a zase je záhodno to dobře vysvětlovat a je to jedním z našich velkých úkolů. A samozřejmě, že nestačí jenom takzvaně počítat mrtvé. Jaderná havárie je vždycky velkou katastrofou ekonomickou a také tím, že zasáhne do životů lidí a proto se celé mezinárodní společenství dneska snaží všemi prostředky, bohužel jich moc nemá, zabránit tomu, aby na jaderných zařízeních na Ukrajině k nehodě či havárii došlo. Přesto, když se podíváme na rozumné odhady toho, kolik obětí si ozáření z Černobylu vyžádá za 70 let po té havárii, tak vidíme, že v porovnání s úmrtími z jiných příčin, i kdybychom vzali ten kontroverzní odhad, který už nemá se znalostmi radiobiologie co společného, tak i když je to obrovská katastrofa, černobylská havárie, do dneška má vliv zejména ekonomický na Ukrajině, v Bělorusku, v těch přilehlých oblastech Ruska, tak ten počet obětí, ač každé předčasné úmrtí je tragédií, tak není tak vysoký, jak je nám někdy předkládáno. Takhle vypadala lokalita jaderné elektrárny Černobyl před stavbou nové ochranné obálky nad tím havarovaným čtvrtým blokem. Protože ta původní, kterou vidíme na obrázku, ten původní sarkofág po 25 letech začal pomalu rozsluhovat a bylo třeba zbudovat ještě další vrstvu překrytí. Takhle vypadá a vypadá tak pořád i po nájezdu okupantů ta nová ochranná obálka, která by měla vydržet dalších 100 let a umožnit likvidaci trosek toho reaktoru rozstaveného paliva v takovém, řekněme, poklidném režimu. V areálu jaderné elektrárny Černobyl jsou také sklady vyhořelého paliva. Tady vidíme jeden z nich, tady vidíme druhý, takzvaný suchý sklad, do kterého se to vyhořelé palivo ze 4 bloků mělo postupně stěhovat. To ale nenastalo, protože to přerušila okupace areálu. Tanky v areálu jaderné elektrárny, když už 22 let není v provozu, je něco, co rozhodně mezinárodní společenství nechtělo vidět. Vznikla řada mýtů o tom, co tam okupanti způsobili, jak zhoršili radiační situaci a že si snad i pořídili nemoc z ozáření, protože kopali zákopy v těsném sousedství elektrárny v tom takzvaném červeném lese. 26. dubna dorazila do Černobylu mise Mezinárodní atomové agentury, provedla tam rekognoskaci na místě. Vidíme tady jednoho z členů té mise. Tady vidíme ty zákopy,
které skutečně člověk nepochopí, bylo vojákům přikázáno hloubit v tom červeném lese nebo ryževom lese. A já jsem se ptala několika svých známých z armády, proč to tak mohli dělat. A odpověď byla, voják musí neustále něco dělat, jinak morálka upadá a tím pádem voják se buď přemísťuje, nebo fasuje proviant, a nebo někde kope. Tak. Nicméně, tady vidíme generálního ředitele Mezinárodní atomové agentury a vidíme vyhodnocení toho, jaká tam byla situace. A vidíme, že i v těch nejhorších místech, kdyby tam ti vojáčci pobývali i řadu týdnů, tak neobdrželi takové dávky záření, které by dosahovaly legálního ročního limitu pro pracovníky se zářením, který platí i v České republice. Záporožská. To je nekončící příběh průšvihu, který visí na vlásku. Zatím se nic nestalo a je opravdu třeba složit poklonu pracovníkům elektrárny, kteří v neuvěřitelných podmínkách jsou schopni ty bloky držet ve stabilizovaném bezpečném stavu. Pozornost vzbuzuje, co se Záporožské týká, i sklad vyhořelého paliva, takzvaný suchý sklad. Ta pozornost je ale zase spíše vyvolávání obav, než že by se tam něco významného mohlo stát, protože ty betonové kontejnery, když dostanou zásah granátem nebo nějakou menší střelou, tak se na ní tak usmějou, protože jsou na to projektovány. A tak. No ale přesto zase takovéhle obrázky, co se týká jaderné elektrárny, rozhodně vidět nechceme. A pokud ta situace, že elektrárna bude obsazena okupačními vojsky, bude trvat, jinak to řeknu, čím déle bude trvat, tím ta pravděpodobnost, že dojde k nějaké chybě, je větší a větší. Tady ještě pár obrázků z březnového útoku na elektrárnu. Tyhle útoky se čas od času opakují doteď. A jistě, že je naším úkolem mít vždycky dostatek informací o tom, co by případná nedopust bože, nehoda či havárie s únikem radiace na některé ukrajinské elektrárně znamenala. Jednak pro Ukrajinu, tam by to v každém případě byla katastrofa, jednak pro Česko. Například počítáme každý den úplně nejhorší scénář, totální destrukce jednoho jaderného bloku po zásahu Iskanderem, tak by se uvolnilo jen málo radioaktivních látek, rozhodně by to nebylo tolik jako za Černobylu. Takže ten scénář není Černobyl, ale možná spíše Fukushima. Pokud by k tomu úniku došlo tímhle způsobem, který jsem popsala, tak je nutné realizovat ochranná opatření, evakuaci, ukrytí, jodovou profilaxi do vzdálenosti až v případě té jodové profilaxe 350 km, ale platí, že pro území České republiky, které je od hranic Ukrajiny vzdáleno 1200 až 1500 km, nelze očekávat radiační důsledky vyžadující přijímání ochranných opatření. Za tímhle tím konstatováním je poměrně velmi složité modelování a ten model šíření se počítá, zmínila jsem to, každý den z údaj našeho českého
hydrometeorologického ústavu jsme schopni napočítat a každý den to děláme. Tohle velmi, velmi specifická meteorologická situace nastává poměrně zřídka, kdy vítr foukal na severozápad z lokality záporožské. Většinou fouká na jeho východ, to znamená na Černé Azovské moře a do Ruska. Ale v roce se vyskytne několik dnů, kdy fouká tedy nad Evropou. A pro tuhle tu zase úplně nejhorší situaci vidíte, že jsme byli schopni napočítat poloměry pro evakuaci, ukrytí obyvatel a potřebnou jodovou profilaxi. Takže jsem se vám snažila ukázat, že máme všechny nástroje a častokrát hodně sofistikované a hodně se musíme spoléhat právě na výpočetní modely, které nám umožňují tu situaci hodnotit. Kdyby vás zajímalo, jak je to s jodovými tabletami, tak platí, že jodové tablety nepotřebujete. Leda, že by vám udělalo dobře na duši a zmírnilo to váš vnitřní nepokoj, když si to balení seženete. Ale v každém případě bych poprosila, abyste se dobře informovali o tom, a máme to i na našich webových stránkách, k čemu ty jodové tablety jsou, k čemu nejsou a také o možných vedlejších účincích. Rozhodně to není univerzální radioprotektivum. Tak. A poslední věc, máme díky spolupráci s evropskými zeměmi a s Ukrajinou, což je také evropská země, ale do tohohle systému spojené databáze radiačních dat spravované, tenhle systém je spravován centrem v Ispře v Itálii, takže máme prakticky online informace o tom, jaká je radiační situace na území celé Evropy. Pardon. Vidíte, že Česká republika také do tohohle systému přispívá. A Ukrajina nás zásobuje i daty například o radiační situaci v jaderné elektrárně Černobyl. Takže to jsem si pro vás připravila. Já nevím, do jaké míry to naplnilo zadání, ale snad to nebylo úplně nezajímavé. Děkuji vám za pozornost.